Pražská Auto Arena prožívá svůj čtvrtý závodní den. Nedílnou součástí nedělního programu je samozřejmě dvouhvězdová Grand Prix, kde odstartovala i dvojice Claretino a Teresa Kleandr a základní parkour zvládli bez zaváhání, to znamená, že půjdou do rozeskakování. Pojďme si projít postupně základní parkour. Jaký byl? Parkour byl pěkně postavený samozřejmě na mírách, jak jsme očekávali tady v Auto Aréně. Bylo tam pár volitelných tratí, buď se dalo trošičku zkrátit na méně svalových skoků, nebo naopak, když si člověk trošku vyjel ven, musel hnedka zareagovat a jít od svalovej víc. Což jsem měla jednou komplikaci, vůbec nevím, na kolik jsem to šla, ale Claretino skákal úžasně a opravdu dobře jsem jel parkour. Claretino, dnes excelentní, poslední nebo první klepnutí až na poslední překážce. Myslím, že jsem tam trošku ztratila koncentraci, přišla jsem trošku blíž, než jsem chtěla, ale Claretino to zachránil a šli jsme čistě. Rozeskakování, to je vždy velké téma, najít tu správnou skulinu, tu nejkratší trať do cíle bez chyb. Jak to bude náročné dnes? Určitě, ještě jsem nekoukala na kurz rozeskakování, každopádně včera jsme si takové rozeskakování vyzkoušeli, když se jel parkour na čas a šel pár nájezdů, který jsem ani nečekala, že jsou jezditelný, takže samozřejmě se pokusím závodit i dneska. Držíme palce. Děkuju.